Tato lokalita je pro mě něco, co vlastně vyzařuje od počátku našich věků nějakou opravdu velice bájnou strukturu a vlastně de facto ta myšlenka, která vzešla udělat křest knihy Strážkyně paměti přímo tady na Vyšehradě, se mi zdala opravdu nejlepší. Tady je ta historie jiná a já bych vás možná nasměrovala potom i do toho gotického sklepa, někdy až tam budete, tam je vlastně výstava, kde malé muzeum tam na té Akropoli, kde máte jediné gotické sklepení z doby Karla IV., kde máte vlastně vidět původní sarkofágy tady duchovních svatých otců a i žen, které ještě byly hlídány kněžkami. Celá tato posvátná lokalita byla, prosím vás, naprosto výsostným územím pro celou Evropu tehdejší. A ještě jedna věc důležitá, sochy, které tady vidíte, vlevo ty čtyři vlastenecké sochy, jsou od Myslbeka, který vlastně jako to byla ta doba národního obrození, mi připadá, že je potřeba znovu zahájit národní obrození, ale nevím, jak to cítíte, ale já se pocítím ohrožena v současné době, jak si cizími vojsky. To znamená, že národní obrození je potřeba znovu zahájit v tom smyslu jako duchovní spirituální linky. Milá kniho, s velkou úctou a láskou ti přeji, aby se otevírala vědomí lidí, čtenářů. Otevírala srdce lidí, čtenářů, aby si byla velkým požehnáním pro celou naši vlast. A i zámoří, buď chtěná, žádaná, oblíbená. A čtená, ano, a čtená. A tobě děkuji za obrovský přínos pro naši zemi, pro náš národ. Děkuji. Na stokrát buď pozdravená, na tisíckrát pochválená. O Maria, o Maria, ty jsi nebeská lilie. Všude. No jasně. A teda, co dělám?